Nový měsíčník Interview. 100 stran rozhovorů za 35 korun. Monika Bellucci žije věku navzdory. V 45 porodila druhé dítě, v 50 hraje Bond Girl. Jiří Šalamoun, 80-letý výtvarník, vypráví o zrození Maxi Psafíka a svých erotických snech. Olga Michálková, skladatel Petr Habka, jí umřel v náručí. Jaký byl v soukromém životě? Vlastimil Vondruška versus Karel IV. Proč nejčtenější spisovatel nepovažuje českého krále za otce vlasti? Interview. Časopis pro ty, kteří nezapomněli číst. Právě v prodeji.